Se startem Tipsport Extraligy se rozjíždí už sedmý ročník projektu Extraligová nej. Znovu hledáme nejrychlejšího hráče, nejtvrdšího střelce, nejšikovnějšího brankáře a v sedmém ročníku i šikulu v Michigan Challenge a prověříme střelu zápěstím od modré. Začínáme rychlým kolem. Kometa do souboje o nejrychlejšího bruslaře poslala osvědčené jméno Marka Dialogu, který v minulé sezóně tuto soutěž jasně vyhrál. Dialoga si ale před startem stěžoval na natažený sval a takhle to dopadlo. Kámo. Nepůjde? Konec. Marek Dialoga kolo nedokončil. Po vítězství v minulé sezóně končí v sedmém ročníku souboje o nejrychlejšího bruslaře poslední, 14. Myslím si, že druhá zatáčka je asi nejtěžší věc v tomhle kole, ale pokud se ti povede zatáčku dostáhnout, tak se to dá projet docela slušně. Takže si myslím, že jsem to zvládl a jsem rád, že jsem si nenatáhl žádný sval nebo se nějak nezranil. Přeci jen jsme měli dlouhý náročný tréninkový týden. I dnešní trénink byl těžký, tak jsem rád, že jsem to v závěru týdne takhle zvládl. Glad I got through it. Věděl jsem, do čeho jdu, ale že by to nějak pomohlo, to asi ne. Dal jsem si pozor to, co minulé věd. Za kuželama dlouhý oblouk, ať mi to vynese co nejvíc a můžu potom šlapat, ale nevím, asi mám pocit horší výkon. Tak snažil jsem se nevyjíždět tak moc, abych nenarazil do manťáku a nějak jsme to dali. Jaromír Pitlík bruslení stále zlepšuje. Jeho otec je dokonce skills coachem a tak může přidat spoustu zajímavých rad. Tak určitě půjdu bruslení už delší dobu starší. A jo, zlepšil jsem se, myslím, hodně. Minulou sezónu jsem zranění s kolenem, takže to tam trošku, to jsem musel se vrátit zpátky, ale... A myslím, že dobrý, jsem docela vysoký, takže je to pro mě těžší bruslet, ale myslím si, že docela dobrý. Před novou sezónou se Jaromír Pitlík zúčastnil i kempu Mladých nadějí, klubu NHL New Jersey Devils. Stíhal tedy další talenty? Jo, stíhal. Byl jsem překvapený, ale stíhal, takže tam to bylo dobrý. A jak vypadají nože Jaromíra Pitlíka? Tak já brusím na hodně málo, asi na 35, takže to mám radši tupější než ostřejší a... Aby mi to klouzalo na té rovině, takže to mám takhle. No já si myslím, že jo, teda jako výsledek celkem jako v pohodě, si myslím, za mě teda hlavně teďka v této části přípravy jsem nebyl úplně fresh jako, ale tak každý má stejné podmínky, ale jako věřím si v mém bruslení, myslím, že to je silná stránka i jako když v zápasech nastupuju proti těm klukům, co tady ty soutěže vyhrávají, tak si myslím, že
je dokážu bránit svojí rychlosti a svým hlavně tou agilitou bruslení se snažím bránit. Patrik Demel je tedy zatím nejlepším mužem 7. ročníku extraligových nej v soutěži o nejrychlejšího bruslaře. Jako první se dostal pod 14,5 sekundy a uzavírá první desítku. Za ním se poskládali Jaromír Pitlík, Vojtěch Lednický, Zack Osborne a svůj pokus musel vzdát obhájce vítězství Marek Dialoga. Za týden se bude střílet na radar, prozradíme, že výkony šly hodně nahoru. Nejhorší ranou byla 160, máte se tedy na co těšit. Sledujte nás na Hokej.cz, YouTube kanálu Hokej.cz a oficiálním facebookovém profilu Tipsport Extraligy.